zvládnu. Já využiju tohoto mikrofonu, protože to není, nebývá často, že ho držím v ruce. Přijímám příjemné odpoledne. Díky Vítkovi, že mi dal slovo, abych tady řekl konečně nějakou pravdu, kterou možná akademici těžko nebo nechtějí slyšet. Jak se k informatiku uživit a nekrást veřejné zprávy? To slovo nekrást mi samozřejmě vnutil Vítek, všichni dobře víte, že veřejné zprávy se nekrade a že to je úplně cestná informace. Když jsem se zamýšlel nad tím, co vlastně tady budu dneska říkat, tak napadly mě prázdné prezentace, napadly mě pamflete, které mám z hlavou zadnicí, když skáču dolů do ledovcové řeky a tak dále. Ale říkal jsem si, že dneska to spíše bude o tom, že těm z vás, kteří zamýšlí dokončit studium informatiky, tak vás budu motivovat k tomu, že v té veřejné správě to není úplně tak špatné a že se tam dá dobře pracovat, že se tam dá i něco vydělat. Tak já si tady schopím nějaké myšky. Přicházím se pora krále nad hlavem. Je to pravda. Říkají mi nedobíje. Je to z toho důvodu, že sídlím v jedné podkrovní kanceláři, která do nedávna ještě neměla klimatizaci. Já vždycky jsem se podepisoval mailíkem zdravím vás podkrovní kanceláře klimatizované blanitými křídly netopírů, protože klimatizace tam nechtěli dělat z toho důvodu, že tam jsou v létě poměrně početné kolonie na půdě netopíra velkého a to byl jeden z důvod, proč ta klimatizace tam nebyla. Ten červená lepsa označuje místo, kde přibližně sedím. Takže prosím, nenavádějte tam nějaké vzdušné síly. Každý den na úřadě začíná tím, že si vezmete docházkovou kartu, přijdete k tomu terminálu a odpíchnete si. Prostě to je věc, která k úřadu patří a se kterou jsem se nikde jinde nesetkal. A věřte tomu, že když nejde docházkový systém, tak je fakt zlé. Registrovat nemusí, ale docházkový systém ano. Na to všechno dohlíží až nejvyšší úředník na úřadě, jmenuje se Petr Koníček. On sedí na recepci, není to žádný tajemník, ale příjemný klub. No a já se konečně odeberu do své podkrovní kanceláře, která už je klimatizovaná za plejpámbu, protože v některých letních měsících tam odmítají pracovat počítače. Takže jsem se přesunoval k klukům dole, k informatikům, serverovny, kde bylo přece jenom trošku příjemněji. Tak, to je jediný slide, který říká, co vlastně tam na tom úřadě dělám a vypovídá o všem. Je to, on to není vidět, technické zázemí GIS, to znamená správa softwaru, správa hardwaru, je to o datařině, pořizování aktualizace dat, správa datového modelu, případně výdej dat. Je to o aplikacích, to znamená správa aplikací GIS pro koncové uživatele, samozřejmě nějaké analýzy, těch je poskromný. A zejména je to servis pro uživatele, ať už v interní síti, nebo uživatele z řad příspěvkových organizací města. To mohou být například technické služby, kterým zajišťujeme podporu správy pasportu. No, je to o tiscích, je to o prezentaci a tak dále. Nemá cenu asi vyjmenovat, co všechno tam máme. Troufám si tvrdit, že za ty 3 roky, co jsem tam, jsme se poměrně slušně vybavili i díky tomu, že Vítek mě vždycky říkal, že na co nezískáš dotaci, prostě tak na to mít nebudeš. Takže já jsem se snažil ve veřejné správě, abych ty dotace měl a díky tomu máme tam ArcInfo, máme tam licence ArcView, máme tam Trimbly, GeoXHčka a tak dále. Takže doufám si tvrdit, že v Královéckém kraji je to nejlépe vybavené pracoviště GISu a já jsem z těch obcí s rozšířenou působností jediný GISa, který na plný úvazek. Tak, asi většina z vás ví, že jsem působil jak v akademické sféře, tak v komerčním sektoru, tak teďka ve veřejné správě a
každý ten sektor mi dal něco nového. Akademická sféra samozřejmě svoboda slova, nezávislost řešení, jsou to vize, nápady, super věci, které se dají dělat, ale ta realita je trošku někde jinde někdy. A v komerčním sektoru to bylo trošku pád do té reality, kdy je potřeba, ten mě naučil právě ten komerční sektor, ty vize dává tomu reálný rámec a řeší je do toho dokonce. Naučil mě time managementu, procesnímu řízení. No a ta veřejná správa, to je zase spíš o té legislativě, takže tam si člověk uvědomí, že existují nějaké zákony, že nedodržovat a tak dále. A neposlední míře samozřejmě dotace Evropské unie, to je věc, která teďka frčí. Takže jak se dostat na to v vůzovkách teplé úřednické místečko, tu cestu jsem měl trnitou, v podstatě to bylo o tom, že jsem se potřeboval něco dostat do akademické sféry, udělat si nějaké kontakty, potom si vybrat vhodnou firmu a díky zakázkám, které se řešily v té firmě, navrhnout na nějakém úřadě koncepci GISu a zřídit tam pracoviště místo GISáka. A na tom místo jsem se potom přihlásil. Velmi jsem zvažoval, jestli tohle to mám pustit, ale obizle. Takže 10 let práce jako informatika. Reálná čísla, jeden večer jsem prostě strávil tím, že jsem si vyjel výplatní pásky a srovnával jsem. Jsou tam zajímavé momenty. Já také nemám listové ukazovatko, ale ta myšička snad bude fungovat. Když se pozná profesionál. Je s podivem, úplně není s podivem, že ta akademická sféra v té mzdě, to vám zdá moje přímo od roku 2001 do roku 2011, konkrétně v září, tak ta akademická sféra drží primát v obou extrémech. To znamená, že byla tam jak ta minimální, tak i ta maximální reálná mzda. To je, stále Vítek vede. Samozřejmě to zařazení v průběhu let 8-2 hrubýho nástupní plat, to byla taková sranda, takové pionýrské období, které jsme si s Pavlem užili. Tomu bych se nerad vracel. Když na to se rád vzpomínám, ale... Takže tady byl v té akademické sféře pozvolný růst tabulkový. Tady je vidět velký zlom, jak jsem nastoupil do komerčního sektoru, no velký, přiměřený. A pak nějaký další růst. Tady v tom místě jsem dával výpověď, tak mě přidali. A pak jsem nastoupil na úřad a spadnul jsem zase na chvilku dolů. Naštěstí drželi slovo a byl jsem tak nějak přibližné rovině jako v komerčním sektoru. A tady jsem se stal vedoucím oddělení. Tady jsem se stal vedoucím odboru a tady jsem potom nebyl vedoucí odboru. Ta červená linie vyznačuje platový výměr, což je dáno samozřejmě pracovní smlouvou, tabulkově plus osobní ohodnocení, případně příplatky za vedení. Ta realita je zajímavý jak kulisa, samozřejmě jsou tam nějaké odměny, vánoční prémie, tady i tady. Tady jsem dostal proplacenou dovolenou, když jsem odcházel, jo, takže to je takový extrém jiný. A tadyhle to jsem byl hodně na ošetřování, protože manželka byla v rizikovém těhotenství a tady jsem taky jedno ošetřování, druhé ošetřování. Proto to spadlo pod tu běžnou mzdu. A ještě jsem tam zapomněl přidat směrnou odchylku, to činila kolem hodnoty 14 000. Pro doplnění, přiznám se, že jsem se musel podívat, jak se to vyčítá. Takže, jak se uživit ve veřejné správě? To
To je jedna odpověď. A v následujících slidech jsou ještě další možnosti, potenciál pro to, jak se motivovat, a nejenom finančně, ale... Tohle je realita. Benefity. Nemá cenu to jmenovat, možná je to znáte. Jenom zmíním pár bodů o šatném. Prosím vás, informatici a uklizečky nejsou úředníci, to znamená, že nemají nárok na ošatné. To si musíte uvědomit, takže když jdete na úřad, nemusí být pravidlo, že dostanete ošatné. Samozřejmě, pokud se v vedoucích pozicích, tak tam je to trošku jiné, tam už je to veselější, i když já v podstatě teďka tlačím na vedení, aby tohle došli, aby se to stáhlo a aby se zaprvé něco ušetřilo a něco přelilo do motivačního fondu. Protože si myslím, že je nutné, aby člověk dostal za dobře odvedenou práci, a ne, že protože tam sedí a mám pracovní smlouvu na úřadě. Tak, a co jsou takové veselější radosti, vokrátorší bowling, tajemníků o prase, to jsou takové příjemné teambuildingové akce a tomu nemá cenu se nějak nic dodávat. Takže suma sumáru jsem to spočítal plus 17,5 tisíce káče ročně. Další možné příjmy je informatika. Dotační projekty. Já jsem u Bala vymáchaná a takže jsem se bohužel přidal i do těch akcí spletní systém řízení, procesní modelování, procesní a personální audity. No a to jsou další možnosti, jakým způsobem se dá vylepšit ta mzda na tom úřadě, vzdělávání v koncentru a v neposlední řadě se rád vracím ke kartografii, pomáhám mikroregionu pod Krkonoší. Tím, že jsem odešel z fakulty, tak jsem neskončil tím, že bych se nevěnoval studentům. Na praxi k nám chodí studenti nejenom z univerzit, ale i z vyšších odborných škol a ty samozřejmě zajímají GISy a dělají v tom i různé absolventské práce, takže i tyto studenty vedou. Tady je jenom příklad toho, jakým způsobem má být správně zajištěna publicita těch dotačních projektů, vlaječky a tak dále. Tohle je pan místostarosta ODS. Tohle je pan tajemník, inženýr Ondřej Kudrnáč, ten je s Chrudimi. Prosím vás, až někde zahlídnete tohoto člověka na úřadě, nechoďte tam. Několikrát pro informatika ve veřejné správě. Co nevybojujete na začátku, to potom už dostanete, těžko doženete. Ať už se to týká mzdy, pracovní doby, nábytku a dalšího vybavení. Využijte toho, prostě když ptáčko lapají, tak si řekněte, co si myslíte, že máte dostat a oni vám to dají. Potom, jako když zasmete. To znamená, že já když jsem chtěl řešit živnost, samozřejmě musí to být se souhlasem samozřejmě zaměstnavatele, tak jsem měl útrom, protože jsem to začal řešit až půl roku potom po nástupu. Ale naštěstí tam jsou dotace, koupíte si GPSku, ArcInfo, máte asistentku. Takže to jsou takové další možnosti, jakým způsobem se motivovat do další práce. Druhá rada. Pokud chcete dělat GISy na úřadě, dělejte pod pracovištěm informatiky. Máte lepší podporové vybavení, support jako takový, máte i vyšší hodnocení. Ta osobní hodnocení na ostatních odborech se pohybují úplně v jiném řádu. Od tisícovky do 3000, informatika jede od 3 do 10 000. Znamená, že tam jsou úplně jiné dimenze, protože to zohledňuje nějakým způsobem ten trh. A tak tam za to. Tak, tohle jsou kolegové z úřadu, jsme taková veselá parta. To je můj vedoucí, který mě přijímal. Tomu jsem to potom sebral já, on potom teda odešel, už to nevydržel,
A pak já jsem to předal tady Ondrovi. To byl kluk ze školy, který vlastně po roce se stal vedoucím odboru. A já jsem za něj rád, jeho mám. Nasávejte zkušenosti. Na tom úřadě není úplně, nefunguje systém vzdělávání. Takže pokud máte nějakou příležitost, vypadněte z úřadu, rozhlídněte se někde jinde, jezděte na semináře, na konference. Mně se podařilo díky tomu, že na úřadě nikdo nechtěl jet do Norska, to nechápu. V rámci agendy 21, co souvisí s komunitním plánováním a s takovýma srandama, tak já jako informatik jsem prostě jel za jako reprezentant Dvora Králové na týden do Norska, proč ne. No a semináře informatiků mají velmi dobré zázemí sponzorské, takže se dostanete i do různých míst, kam se normálně dostane, smrtelník třeba nedostane, nebo ta podpora je silná, takže exkurze do pivováru a tak. Tak, čtvrtá rada, poslední. Zachovejte lojalitu, nestrkejte čumáka, nemáte. Hledejte si svých map a GISů, pokud ty mapy tam chcete dělat. Mně se to bohužel nepodařilo. Takže teď jsem taková rozdvojená osobnost. To znamená, že já večer přes den jsem lojální zaměstnanec a v noci píšu kritiky a tak. Takže to je taky způsob, jak se může geoinformatika veřejné správy uživit tím, že se dá na to politiku, ale je to zkušenost k nezaplacení. Já rád předložím list. Jedinou pozitivní věcí je... Takže pokud nějaký geoinformatický pár váhá a chtěl by vstoupit do stavu manželského a nechci jen tak někým se být oddán geoinformatikem, nechť se přihlásí matriční odbor oboru Dvor Králové nad Labem. Rád vás oddám. Motivační mail pro ty, co váhají s ukončení PhD. Ne mail, ale slide, pardon. Takže akademická sféra samozřejmě nutnost, komerční sektor, tam je to naprosto zbytečné, tam se rozhodují výsledky, tam nevzmete na tituly, ale pár věcí jsem tam našel, to znamená, je to dobrá reference firmy, když se žádá o státní zakázky a jsou členové toho týmu, tak samozřejmě ten státní sektor na to hledí a posuzuje. Veřejná správa, výhoda při získávání dotací možná, ale důležitá je ta poslední odrážka. Prostě narazíte na blba všude a ty blbové na ty tituly slyší, takže mám tam klid aspoň. Předposlední slide. Učte se a držte krok. Přijdou jiní, mladší, aktivnější a nemusí to být jenom Vítkové. Takže to je můj syn teda, byste viděli. Tím jsem rozklíčoval jednu hádanku z těch jmen těch dětí. Jméno vybírala manželka, takže... Já jsem to zcela nevím. Tak, a teď výzva pro vás. Pokud jsem vás oslovil a chcete pracovat na takovém městském úřadě, jako je Dvor Králové nad Labem, je všechno super, vybavení, lidi, kolektiv, tak budete mít možná příležitost. Pravděpodobně se uvolní jedno místo správce GISu a pokud byste někdo měl zájem nastoupit od 1.1. případně 1.2. Na tuto pozici, neváhejte mi poslat životopis a dostanete takovéto místo. Takže na ten rozjezd určitě služební byt nebude problém, takže kdybyste to máš, teď to myslím vážně, jo, teď si dělám legraci. No a to asi bude mě všechno.
jsem rád, že jsem vás viděl, že jsem měl možnost tady mluvit a ještě se dneska určitě uvidíme. Kdyby byly dotazy, tak určitě.